Nadešla nejkrásnější chvíle v roce. Byl první den prázdnin. Vláček dnes musel rozvést všechny děti na prázdniny. I sestřenice Běta poslala svoje štěňátko za Káťou na venkov, aby trochu povyrostlo na čerstvém vzduchu. Koukej, to je tvůj bratránek. Ten je miloučký. Takový prcák. Já jsem Káťa. Tohle je Škubánek. Ten si s tebou bude hrát od rána do večera a bude na tebe dávat pozor. Abych tě nezašla. Nazdar, Škubánku, já jsem tvůj bratranec. Užijeme si spolu prýma prázdniny. No, nazdar. Z toho leknutí mohl zpamatovat. Ale musíme si přece hrát na čmuchanou. To už jsme hráli včera. Ale dneska ještě ne. Koukej se schovat, než napočítám 10. 1, 2, 3, 4. Mám od toho prcka pokoj. Já se ti schovám, že mě už nikdy nenajdeš. 8, 9, 10, už jdu. Jdeš? Taxi, taxi. Dnes letí na služební cestu do Afriky. Halo, to je letiště. No tohle. To sluchátko je bezvadný periskop. Kam jedeš, Káťo? Počkej! Můžete prosím prohlédnout zavazadla do Afriky? V jednom kufru je můj pejsek.
Jmenuje se Škubánek. Litujeme, slečno. Zavazadla do Afriky už jsou odbavena. Letadlo startuje za 10 minut. To je konec. Tomu teprve říkám správná hra. Podívej. Nejrychlejší spoj, potrubní pošta. Jen aby ses nestratil ještě ty. Neboj, jsem přece stopář. Pozor, pozor, podezřelý zvuk v zavazadlovém prostoru. Vracíme se, žádáme o přistání. Všichni našli.